Králi Herode, jakási podivná trojice chlapíků, snad mágů, či dokonce králů, poněkud z východu, přišli i se svojí svitou do tvého města a prý tu hledají právě narozeného krále všech Židů. Ano, můj králi, prý právě narozeného krále všech Židů. Král jsem přece já. Ale když už jste tady, pánové, všechny rozkoše mého města jsou vám otevřeny. Ale dříve, než vás propustím, povězte mi, co vás vyhnalo z vašich zemí, že jste zabloudili až do Judska, tedy až ke mně. Odpusť, králi Herode, ale nebyli jsme vyhnáni, ani jsme nezbloudili. Cesta každého z nás byla vyznačena neobyčejnou hvězdou. Na jihu tvého království, v hluboké proláklině u mrtvého moře, přivedla nás tři dohromady. A odtamtud již putujeme společně. Hvězda nám svítí, jenom když zůstaneme nerozdělení. Stali se z nás bratři, králi Herode. A jen v té přízni nám vyjevila, že nás vede ke svatému dítěti. Řekla nám, že se má narodit jako král v tvé zemi. A svým jasem nás pobuzovala ke stále rychlejšímu kroku. Jenže když jsme přišli do tvého města, hvězda nás zmizela z očí. A jak nám dříve cestu jasně ukazovala, tak teď zašla a my nevíme, kam se máme dát. Králi Herode, třeba ty znáš cestu k onomu podivuhodnému dítěti. Poraď nám, ať víme, kam dál. Podle proroků a podle mého rádce je Betlém to místo, kde se to vaše děcko narodilo. Jděte za ním, najděte je a vraťte se zprávou, kde se skrývá, neboť i já bych se tomu pacholátku rád poklonil. Tak už jděte, jděte. Pravá Praha. Do svatého města Betléma putují, aby se tam Ježíškovi poklonili a jemu dali. Pardon? To místo, ke kterému jsme putovali. Přivedla nás sem hvězda
která nás svým zvláštním jasem vylákala z našich domovů. Zpočátku jsme šli každý sám, ale u Mrtvého moře se naše cesty spojily a odtamtud již putujeme společně. Došli jsme až do Jeruzaléma, kde nám král Herodes se svými rádci poradil, že dítě se má narodit zde. Z Jeruzaléma jsme potom putovali za hvězdou a hle, zůstala stát nad tímto místem. Tvé dítě je Mesiáš, syn Boha živého Otce. A my mu přinášíme dary a klaníme se mu, protože je naší nadějí. Nyní dovol, abychom ty dary předali. Zde je zlato, symbol královské důstojnosti. Tvé dítě je králem a zlato mu právem náleží. Dar, který já ti přináším, je vzácné kadidlo. Jeho vonný dým stoupá vzhůru až k trůnu nebeského Otce jako modlitba spravedlivé. Já, tvému synu, daruji hořkou mirvu. Uchovej prosím tento dar pro hodinu jeho bolestné smrti. Děkujeme vám všem, především našim přátelům králům. Pomaličku necháte velbloudy projít. Ještě stojíme, prosím. Dobře, tak teď bych prosil účastníků průvodu, kteří doprovázeli tři krále, aby se postavili tady před ty zábrany
Tak, správně. Všichni, tak úplně. Pojďte sem. Ještě více protáhněte. Tak, uděláte místo. Ale miminek spokojeně spínká. A teď prosím tady na této straně, na straně k loretě, tady musí být prostor, aby mohli odcházet. Aby návštěvníci mohli odcházet, protože se bude přicházet ze strany od Černínského paláce. Tak, děti, nebojte. Pojďme blíž. Ježíška, se podívat. Pěkný Ježíšek. A můžu dát hudba. Příští rok si ušiju masku sama sobě. No, přednášku a o té hodině možná někde vysvětlovali jste nějak naše synově, jak se vlastně jde?